Takže já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to není žádný vlog ani hra, ale chci se vás jenom zeptat, jestli byste nechtěli nový pořad. A nebyl by to pravidelný pořad, ale jenom o týden, že byste si mohli vybrat mezi dvouma hrama. Dal bych dvě hry, dvě ukázky z hry, a vy byste si vybrali jednu z toho, buď bych natočil faily, anebo jedno celé video, který by měl, já nevím, půl hodiny, 20 minut, 10 minut, podle toho, jak by se mi chtělo. Takže tohle je první díl a napište mi teda, kterou budete chtít, a další díl bude něco jiného, takže se s váma loučím a u Dead Spaceu. Where's your commanding officer? Sir, he's in Times Square. I'll call for transport. That won't be necessary.